Dačické zprávy s premiérovým datem vysílání 16. února právě začínají a taky tentokrát můžete počítat se zajímavostmi, aktualitami i s tipy z města na Moravské Dyji. Pomník Kostky cukru v Gétově ulici představuje turisticky nejnavštěvovanější místo ve městě. Na obzoru je teď proměna celého památečního prostranství, od osazení laviček přes budování nového chodníku až po úpravu vegetace. Možnosti zvelebení vzpomínkového místa hodlá radnice diskutovat i s obyvateli Dačic na veřejném fóru. Na pomník s rokem vzniku první kostky cukru na světě upozorňuje přímo v trávě okolo hned 12 desek. V různých světových jazycích tu sdělují, jakou událost celé místo u Gettovy ulice připomíná. Zeď za památečním prostranstvím zdobí mapa města s užitečnými odkazy a hlavně 5 informačních panelů o událostech z roku 1843. Celé památeční místo se má výhledově dočkat proměny. My bychom tady chtěli zvelebit, aby to bylo více přímočarejší, takový čistší prostor a udělat tady lavičky, aby si lidé mohli sednout, když si chtějí přečíst ty banery, co jsou za mnou, a celkově to tak zutulnit, aby to sloužilo jak pro tu turistickou sezonu, tak i pro dačické, když chodí okolo, tak aby se jim tady zase líbilo o trošku víc. Architektonická studie nepočítá se stěhováním pomníku. Různojazyčné dlaždice na zemi se ale přeskupí. Lemovat mají chodník, který nově povede z ulice přímo k podstavci s kamennou kostkou. Musela by proběhnout úprava této vzrostlé vegetace, což se týká keřů, které jsou za mnou a vedle mě. Strom by byl pohnechán, akorát by byl odborně ošetřen nějakým výřezem, aby vlastně byly vidět líp ty banery a celkově, aby se zlepšil pohled na věž dačickou a aby to bylo přehlednější pro turisty. K proměně celého místa budou mít co říct samotní obyvatelé. Na setkání v kině Beseda už ve středu 21. února představí zástupci radnice dosavadní studii a taky záměr, proč a kdy by k úpravě prostranství kolem pomníku mohlo dojít. Chceme to představit veřejnosti a pokud se to lidem bude líbit, tak bychom to chtěli zařadit do rozpočtu v roce 2025. Odvaná částka je kolem 500 000 korun. Ten nápad se zrodil, protože tady ten prostor všichni známe a už několik let se to tady nějak neskrášlovalo a hlavně jde o to, že je to pro turisty zajímavá lokace a pro místní taky, protože je to spojnice do středu města a hodně lidí tady prochází a všichni víme, že třeba v létě, když svítí sluníčko, tak ta tráva tady vůbec není v hezkém stavu, je to všechno vyšlapané od turistů, takže z toho důvodu by tady měl vzniknout ten chodník, aby to bylo i nadále hezké. Pomník první kostky cukru stojí na prostranství u Gettovy ulice už od roku 1983. V roce 2012 se k němu na zem osadili dlaždice s cizojazyčnými nápisy. Posledních významných úprav a ošetření se dočkal před 6 lety. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Hotová čísla za uplynulý rok má v tuhle chvíli už taky matrika městského úřadu v Dačicích. Ví se tak třeba, kolik se loni do města narodilo dětí, kolik lidí naopak zemřelo a jak si stály svatby. Kompletní statistiku nechalo město otisknout do únorového zpravodaje a my jsme pro vás vybrané údaje zpracovali do dalšího příspěvku. V roce 2023 přišlo na svět 62 dačických občánků, což je o 7 dětí méně než v roce 2022 a o 10 méně než v roce 2021. Děvčátek se narodilo 23, kluků bylo tentokrát víc, konkrétně 39. Občánci přicházeli na svět po nejvíc v Jihlavě. Druhá nejčastější porodnice vyhledávaná dačickými maminkami byla v Jindřichově Hradci, třetí potom v Třebíči. Nejoblíbenějším dívčím jménem se v Dačicích za loňský rok stala Meda. K dalším oblíbeným jménům patřila Amálie, Aneška Bára, Lenka Malvína, Stella a nebo Veronika. Chlapecká nejčastější jména byla potom dvě, Jonáš a Tobiáš. Klukům z Dačice jako další oblíbená jména dávala Adam, Jakub, Jaroslav, Matěj, Šimon, Tadeáš a Václav. Oproti předloňským 93 úmrtím zemřelo v loňském roce 79 občanů města. Z celkového počtu šlo o 37 mužů a 42 žen. Do matriční knihy úmrtí se za minulý rok zaneslo 56 zápisů. To je o 11 méně než v předchozím roce. Plnila se ale taky kniha manželství. Sem se za loňsko zapsalo 54 dačických sňatků, což je opět víc než v roce 2022.
K nejoblíbenějším místům pro obřady patří vedle kostelů dačický zámek, ať už jeho park anebo interiéry. Snoubenci si svoje ano ale říkali taky v obřadní síni na starém zámku. 46 ženichů vstupovalo do manželství poprvé, zatímco 8 jich mělo opakovanou zkušenost. V případě nevěst uzavřelo první manželství 46 žen a 8 žen dalo šanci dalšímu sňatku. Nejmladšímu ženichovi bylo loni 24 let a nevěstě 22 let. Nejstarší muž, který loni stanul před oltářem, měl 59 let a nejstarší nevěstě bylo 60 roků. V neděli 11. února si děti užili zábavný karneval. V kulturním domě Beseda na ně čekali Ela s Tomem, kteří pro ně se svými kamarády připravili řadu soutěží, tanečků nebo balónkovou diskotéku. A samozřejmě nechyběly oblíbené písničky Pavla Nováka. Zábavný karneval s Elou a Tomem a písničkami Pavla Nováka na děti čekal v dačickém kulturním domě Beseda v neděli 11. února. Já jsem tady jezdívala i s taťkou a teďka si nás tady pozvali, takže jsem za to strašně moc ráda, že jsme k vám tady do Dačic mohli přijet s naším karnevalem. Budeme si dneska zpívat, budeme se učit tanečky, budeme soutěžit, budeme tady třeba sebou kouzelné kostky, takže děti budou házet kouzelnými kostkami a když hodí šestku, tak od nás dostanou nějaký drobný dárek a odměnu. A těch soutěží bude samozřejmě mnoho. Nechyběla ani balonková a bublinková diskotéka, kterou mají děti velice rády. Karneval si přišli užít desítky masek. Byly mezi nimi zvířátka, princezny i další pohádkové postavičky. Viděli jsme tady spoustu krásných kostýmů, zase vedou Wednesday, Elzy, ale jsou tady i dinosauři, Kutil, Tim, nebo nevím, jak se jmenují teďka ty malí, ale jsou roztomilí, je tady spoustu dětí, troufám si říct, že určitě přes 200 a více a doufám, že si děti ten karneval užijí a budou věrní té tradici, kterou město Dačice udržuje. Brouček má masku čmeláčka a my jsme ji dostali od babičky. Hasička, to je vlastně po bráchovi, byla, chtěla prostě hasičku, tak ji prostě dostala. A Filipka to bylo narychlo koupený v Pepku. S nějaký samuraj asi, nebo ani jsme to ani nepoznali. Schánili jsme meč, nenašli. Vymyslel jsem to sám, ale závodím na formule. A jak se těšíš dneska na karneval? Dobře. A co máš za masku, co seš? Princezna. Pomáhala mi maminka a vlastně ona to taky vymyslela, tuhle tu masku. A co to je vlastně za masku, to třeba nikdo nepozná? Pipi dlouhá punčocha. Já jsem Sabinka Horská a vybrala jsem si růženku. Vybrala jsem si ji proto, protože se mi to líbí na ní kytičky a pomohla mi s ní mamka. Děti v maskách byly po celé odpoledne do karnevalu zapojeny a neodcházely s prázdnou. Čekaly na ně odměny za soutěže, například v podobě sladkostí, silikonových náramků, pexesa nebo omalovánek. Z Dačic Lucie Váchová. Připravit se ke přijímacím zkouškám na dačickém gymnáziu mohou zájemci rovnou pod střechou školy. Pro páťáky i deváťáky nachystala střední škola řadu cvičení z českého jazyka i matematiky na předposlední únorovou středu. Já bych chtěl pozvat všechny zájemce o studium na našem gymnáziu na druhý termín přípravy na přijímací zkoušky, který proběhne ve středu 21. února od 15 do 16.40 hodin na našem gymnáziu ve druhém patře. Jedna vyučovací hodina bude věnována matematice, jedna hodina českému jazyku. Ty přípravy jsou určeny jak pro žáky z pátých tříd, kteří se připravují na studium 8. gymnázia, tak pro žáky z devátých tříd, kteří se připravují na studium 4. gymnázia. Na tu přípravu není nutné se nějak registrovat a mohou na ní přijít i žáci, kteří nebyli na té první přípravě, takže ty přípravy na sebe nijak nenavazují. Besedu s režisérem česko-kanadských snímků pohostí dačické kino. Svůj nový film tady Petr Pokovba nepředstaví jenom mluveným slovem. Bude se taky promítat. V pátek 23. února od 19 hodin bude pro vás v dačickém kině Beseda připravená projekce filmu Tři vrchy. Jde o další z projektů jindřichohradeckého režiséra a scénáristy Petra Pokovby, který má už za sebou úspěšné filmy jako Česká Kanada vypravuje.
A tentokrát nás dějí snímku zavede do krajiny mezi Čeřínkem, Javořící a Křemešníkem a po ukončení nebo po konci snímku si můžete s panem režisérem popovídat o jeho tvorbě. Jste srdečně zváni. Východomoravská kapela Žamboši se už 22 let pohybuje na hudební scéně mezi žánry folku, rocku a alternativy. Teď v únoru se chystá koncert taky v Dačicích. Chtěl bych vás pozvat na 24. února, zase do hospody pod betonem samozřejmě, kde od 20 hodin zahraju Žamboši. Je to akusticko-folkroková kapela, která má vynikající texty, výborně se pobavíte, a jsou ze Zlína, takže jsme rádi, že vůbec k nám přijedou. Starý zámek v Dačicích opět vyzdobí umění. První výstava letošního roku započne vernisáží v sobotu na konci února. Návštěvníkům představí fotografická díla Jaroslava Hedbávného. Milí návštěvníci, já bych vás ráda pozvala na výstavu fotografií, kterou pořádáme v galerijní chodbě na Starém zámku. Autorem fotografií je Jaroslav Hedbávný ze Sádku u Třebíče. Výstava nese název Fotografická zastavení. Zahájíme ji v sobotu 24. února v 16 hodin. Můžete se těšit na hudební doprovod v podání kytarového tria ze Základní umělecké školy Dačice. Výstava potrvá až do 14. června a my vás na ní srdečně zveme. Tajemství očí poodhalí přednáška v městské knihovně Matěje Mikšíčka. Nejenom o trénování zraku se tady bude mluvit na konci měsíce února. Ráda bych vás za zdravé město Dačice pozvala na zajímavou přednášku, která se jmenuje Tajemství očí. Bude se konat 27. února od 17 hodin v knihovně Matěje Mikšíčka. Přednášku povede Lenka Štěpánová, která je dlouholetou terapeutkou kraniosakrální terapie, takže bude mít zajímavé informace nejen k očím, ale o očích to bude samozřejmě prioritně. Řekneme si, jak oči trénovat, aby nám nezestárly tak rychle, takže bude to opravdu jako zajímavá přednáška a těšíme se na vaši návštěvu. Knihovna Matěje Mikšíčka má v tuhle chvíli zpracovaná čísla o svém fungování za minulý rok. Ten byl příznivý na nové čtenáře. Ve srovnání s předloňskem se v knihovně navýšil počet registrací. Naopak ale ubylo návštěv. My jsme pro vás natočili reportáž s ředitelkou Veronikou Kvapilovou a mimo jiné nás zajímaly třeba i oblíbené čtenářské tituly. Necelých 13 tisíc návštěvníků prošlo v roce 2023 dveřmi městské knihovny Matěje Mikšíčka. Oproti předloňským 15 tisícům návštěvnost klesla. Čísla naopak stoupla u počtu registrovaných uživatelů. A v loňském roce jsme zaregistrovali 1091 čtenářů, tedy o 82 více čtenářů než v roce předešlém. Nárůst evidujeme především u těch nejmenších čtenářů, což dělá celých 38% z celkového počtu registrovaných čtenářů. A co se týká výpůjček knihovních jednotek, tam je mírný pokles. Celkem jsme vypůjčili přes 39 tisíc knihovních jednotek. Mezi knižními autory mají i uživatelé služeb knihovny v Dačicích jasné favority. Dospělí si nejčastěji půjčují knihy Aleny Munštajnové, Julie Kaplinové a nebo Vladimíra Vondrušky. A oblíbené jsou i časopisy. Z periodik se nejvíc půjčuje Pestrý svět a časopis Téma. Z dětského oddělení je to Tlapková patrola, to je taková stálice u našich dětí. U větších dětí je to Deník malého poseroutky. Knihovna v Dačicích má fond o počtu 42 tisíc knihovních jednotek. Patří do něj i tituly z 20 obecních knihoven po okolí, které městská knihovna Matěje Mikšíčka spravuje. Taky půjčované tituly prošly v loňském roce obměnou. Co se týká přírůstků do fondu naší knihovny, i tam máme méně knih z důvodu velmi vysoké ceny u knih, který byl v tom loňském roce. Takže jsme nakoupili přes 1500 nových
knih, ale nakupujeme i deskové hry, nakupujeme audioknihy, jsou k dispozici i elektronické knihy na našem webu, takže myslím si, že pořád je z čeho vybírat. Za výpůjčkami budou muset lidé v letošním roce vyrážet jinam. V půlce května se totiž knihovna přestěhuje z kláštírku v Pantočkově ulici na Palackého náměstí. Kvůli rekonstrukcím, které původnímu zázemí zařídí třeba i bezbariérový přístup. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Pro tentokrát je to vše. Díky, že se díváte. A než se na obrazovkách Datla setkáme zase někdy příště, mějte se co nejlépe.